Hezké odpoledne, dámy a pánové, milí hosté. Ráda bych vás přivítala na dnešní debatě na téma Příroda v Ově, nuda nebo unikát. Tato debata je součástí festivalu Pestré vrstvy a za organizaci a podporu děkujeme našim partnerům, statutárnímu městu Ostrava a Přírodovědecké fakultě Ostravské univerzity. Mé jméno je Zuzana Poledníková a dnešní debatu budu moderovat. Jsem moc ráda, že dnešní pozvání na debatu přijala paní Saňková Zuzana, která je krajinná architektka a působí v MAPě, pan inženýr Otakar Závalský, který je ornitolog a působí ve zoologické zahradě jako odborný poradce pro biodiverzitu, a pan magistr Vasilios Chaleplis, který je editor, ředitel nakladatelství Bílý Vigvám, copywriter a ještě další, že máš funkce. A dnes je tady hlavně, protože napsal knížku, je spoluautorem knížky 111 míst v Ostravě, které musíte vidět. Jako první dotaz, který mám na vás všechny, je, co je podle vás příroda v Ostravě? Zuzi, jestli můžeš začít. Pro mě určitě příroda v Ostravě znamená unikát. Je to takový fenomén, protože tady se nachází plochy, které jsou obrovsky cenné, přírodně cenné. Vlastně jsou tady plochy evropského významu. A zároveň se tady nachází lokality nebo plochy zeleně, které v minulosti byly úplně přeměněné člověkem. Přičemž je to vlastně vlivem činnosti důlní, která tady probíhala intenzivně. A přitom dneska už vlastně na první pohled kolikrát nepoznáme, že vlastně tam nějaká činnost probíhala. Takže určitě je to fenomén, tady ty plochy, vlastně, o kterých mluvím, tak mají mnohdy obrovský potenciál k nějakému využití, například k rekreaci nebo jo, k pobytu. Takže... Já myslím, že k tomu se ještě dostaneme, určitě. Pane Závalský, co je to pro vás ta příroda v Ostravě? Ostrava je unikátní už tím, že je vlastně umístěna hlavně ve začátku Moravské brány, které je významný tahovým místem jako pro ptactvo. A vlastně je na rozhraní dvou soustav, karpatské a hercinské. Takže tady můžeme se setkat s živočichy z obou těchto soustav a můžu říct, že ta příroda je skutečně pestrá. I ta důlní činnost svým způsobem, která jim v minulosti určitě ublížila, tak v dnešní době se dá říct, že je spíše ku prospěchu. Že je to určitě, můžeme sledovat probíhající sukcesy, procesy, které jinak nemůžeme vidět, než po takové činnosti, a je to unikat, že ta příroda si dovede pomoct i v takové krajině, jako je Ostravsko. Tak to se těším, k tomu se taky určitě dostaneme. A Vašku, pro tebe je to co, ta příroda v Ostravě? Tak mě na Ostravě nejvíce fascinuje ta industriální krajina a to, jak se proměňuje vnímání vlastně jaké estetické hodnotové toho obyvatelstva lidí k ní, protože to, co vzniklo jako obraz něčeho vlastně téměř až jako pekelného a horoucího, co odpuzovalo lidi a nějaký život, tak se postupem času s tím úpadkem toho těžby vlastně přeměňuje a stává se z toho něco krásného a něco vlastně, co slouží k rekreaci a co třeba i v té sféře vlastně těch obrazů a těch znaků vlastně se z toho stává vlastně další taková, bych řekl, múza ostravská, a která vlastně to město mu ukazuje novou tvář vlastně v tom tisíciletí. Jo, souhlasím určitě. Zuzi, ty jsi mluvila o krajinách. Vy v rámci MAPy asi plánujete různé vize Ostravy. Mě by zajímalo, jak pohlížíte na třeba druhy té přírody, nebo je to i v rámci té krajiny? Můžeš to nějak popsat? No, my jsme právě, jak jsi zmiňovala vizi, tak my jsme v našem městském ateliéru zpracovali dokument, který se jmenuje Vize prostorového rozvoje. A to je vlastně dokument, který nám pomáhá lépe se rozhodovat v území, jakým směrem by se to město mělo rozvíjet, aby zároveň byly zachované jeho hodnoty, ať už kulturní, přírodní nebo historické. A zároveň, aby byl zachovaný funkční systém, aby fungovalo to město jako systém. To znamená včetně technické infrastruktury, dopravní infrastruktury, zeleně. A my jsme vlastně pro účely toho dokumentu oslovili zde přítomného Honzu Lenárta, který je odborník na ostravskou krajinu a nejenom na ostravskou krajinu a přírodu. A on nám vlastně pro účel toho dokumentu zmapoval ostravskou krajinu a vydefinoval zde dokonce 18 typů krajiny, což samo o sobě teda dokazuje, že ta krajina je opravdu rozmanitá. Jinak můžu to je pozvat... hodně, to no, je hodně. Určitě. Jinak můžu pozvat k nám do MAPy, kde je dokument k nahlédnutí, takže klidně on můžete na, přijít. On je i na internetu, já jsem se na něho dívala. Myslím přímo ten od Honzy, kde vlastně... Ale je tam nějaká ta mapa, právě, že kde jsou ty jednotlivé krajiny napsané. A mě napadlo, pane Závalský,
Která ta krajina nebo která ta příroda podle vás je ta nejcennější z hlediska biodiverzity v Ostravě? Je to nějaká nivní oblast nebo spíš ta postindustriální oblast? Spíše bych řekl, že vlastně původně nádrž k ocelování důlních vod, která se jmenuje Hermanický stav, ano, původně rybník, pak tato nádrž, která v tímto průmyslovém využitím, tak to je absolutně nejcennější část města Ostravy, protože už jenom tím, když zhrnu výsledky ze 4 mapovacích akcí, které proběhly v České republice, tak v letech 2001 až 2003 byla nejvýznamnější ptačí oblasti vlastně počtem druhů právě oblast Hermanského stavu, takže ta ku podivu má teda jako poměrně nízký stupeň ochrany, na rozdíl třeba z chráněné krajinné oblasti nebo přírodní rezervace a tak podobně, to ona nemá ty stupně, je to víceméně pouze ptačí oblast, ale víceméně ty druhy tam prostě jsou pořád, protože jim to vyhovuje. Oblast je poměrně nepřístupná pro lidi, no, kromě té cesty, co vede kolem rybníka, se lidi moc daleko nedostanou, takže řekl bych, že to je skutečně nejcennější oblast. Ale mimo to jsou samozřejmě tady cenné oblasti lužních lesů, ať už v tom chráněné krajinné oblasti, která zabíhá od Polánky směrem ke Svinovu, anebo už třeba jenom přírodní památka Turkov, nebo když budu jmenovat i naši zoo Ostrava, tak tam se vyskytuje vlastně široká škála biodiverzitních společenstev, která je velice cenná. Jo. Tak děkuju, takhle. A Vašku, jak byste to brali? Třeba protože napsali jste knížku, kde máte 111 míst, určitě je tam i příroda zahrnutá. Jak jste to dělali? Mně napadlo třeba, možná jste to rozdělovali ne tak odborně, jako pan Závalský nebo Zuzka, ale spíše třeba jako příroda uhlazená, jako jsou parky, nebo divoká, což mi přijdou jako haldy třeba například. No my jsme, jakoby ten přístup k tomu bylo, že chceme ukázat i ta urbánní místa, místa, kde jsou různé podniky, kde může člověk něco zažít a samozřejmě zažít může něco i člověk v přírodě nebo v krajině teda, ať už jakoby té kultivované nebo té nekultivované. Dali jsme tam například hřmanické rybníky, o kterých zde byla zmínka, ale třeba i kaňon u Staré Osady, což je místo vlastně, dalo by se říct, neúplně přístupné jakoby turistům, ale my právě jsme chtěli zaznamenat ten ostravský kolorit, který kolikrát právě jakoby ta nepřístupná místa tady má a má je velice blízko kontaktně vlastně s tou urbanistickou nebo s tím městskou zástavbou a člověk tam může dojet za chvíli a je to vlastně něco typického, je to vlastně jako my tomu říkáme takové jako jizvičky, které tu Ostravu zdobí, které můžou být ošklivé, ale zároveň dávají tomu ten charakter a díky nim je vlastně charakteristické to město. A jinak my už jsme potom jakoby moc nějak si to nedaleko nestratifikovali, že bychom říkali, tak bude uhlazená krajina nebo bude příroda ve svém rozpuku. My jsme jako šli fakt čistě po těch místech, která známe a které jsme tak jakoby objevovali vlastně za tu dobu, co tady žijeme všichni. Jo. To je takové zajímavé, že vlastně zakázaná příroda, která je velmi cenná, že? Zuzi, mě tak napadá, ty jsi mluvila o těch jednotlivých krajinách, že tam je vždycky nějaká příroda. Je to nějak propojené, když se podíváme na to z té ptačí perspektivy? Dalo by se říci, že ty jednotlivé plošky jsou na sebe navázané, ta příroda tady tvoří jistou kostru, a nebo je to spíš takové něco rozvázaného do prostoru? Takhle, pokud musíme si říct, jestli myslíme provázanost z hlediska přírody, kterou v podstatě řeší územní systém ekologické stability, což jsou vlastně přírodní lokality neboli biocentra, které jsou propojené přírodními koridory, což jsou biokoridory a ty slouží prioritně přírodě, k osídlení a k migraci, ale já vnímám propojenost spíše z hlediska takové dostupnosti pro člověka, aby ten člověk se dostal dobře, pohodlně pěšky nebo na kole, buď skrz město, anebo právě do krajiny. Tam si myslím, že jsou ty rezervy a tam by bylo fajn, kdyby se to zlepšilo. Mně napadá, že možná taková lokalita Hermanický rybník není zas až tak moc propojená. A pane Závalský, když vás tu mám, mohl byste třeba říct nějaké druhy ptáků, které se tam nachází na Hermanickém rybníku, nebo i třeba živočichů, které jsou zajímavé, protože když se podíváme, tak vlastně ten Hermanický rybník, když bychom to vzali takhle rovně, není zase tak daleko, že? Je poměrně blízko centra a ještě co je taková zajímavost, že tam jsou ty pcháčové louky a tady tohleto, což myslím si, že je takový kolorit, který je unikátní.
Tak hermanický rybník průzkumem bylo zjištěno, že má teda 220 druhů ptáků, což teda je absolutní špička, co to týče té biodiverzity. Mimo to tam jsou samozřejmě další chráněné druhy, jako třeba čolek velký, ale ta ochrana jako ptačí oblast hermanický rybník, na kterou navazují dokonce i podří a dokonce až po soutok s řekou Olší, tak tam jsou chráněny čtyři druhy, vlastně moták pochop, ledňáček říční, bukáček malý a modráček tundrový, to je maličký pták, který se jmenuje Slavík modráček. No a mimo to samozřejmě tam je obrovská spousta dalších druhů, které jsou taky chráněny, je tam bukač velký, ano, setkám se tam s volavkami, zalétává tam orel mořský, loví tam chodí sokoly stěhovaví, jestřábí a ty rakosové plochy jsou vynikající, prostě je to největší rakosová plocha vůbec v Moravskoslezském kraji, ano, z těch 100 hektarů, co ten rybník má, tak určitě 60% tvoří právě ty rákosy, takže tam hnízdí skrytě ti bahňáci, chřástali, moudí vláčci lužní a tak podobně. Takže těch druhů bych vyjmenoval asi... tady. Hnízdí tam 120, takže to je opravdu to je síla. To je velký počet. A mě tak ještě napadlo, jako když se tak na to podívám, tak ten hermanický rybník úplně není zapojený nějak do toho, do té Ostravy. To je asi otázka spíš na tebe, Zuzko. No, určitě on, jak tady bylo řečeno, Heřmanický rybník je významná přírodní lokalita a tam samozřejmě prioritou by bylo co nejvíce jakoby omezovat ten vliv člověka nebo přístup, ale bylo by fajn, kdyby se aspoň částečně podařilo zpřístupnit. Za nás by bylo třeba ideální, kdyby vznikla taková přírodní zelená osa rekreační podél Ostravice, která by vlastně propojila takové jednotlivé cíle, které se tam nachází vlastně od Heřmanických rybníků přes Landek, pak je tam vlastně, jsou tam Komenské osady, Soutoky, je tam Slezsko-Ostravský hrad, Halda Ema, Trojické údolí, až po Černou louku v podstatě by, až i dál do krajiny by bylo fajn to propojit, a kdyby taková osa vznikla rekreační. Samozřejmě, jak říkám, muselo by se to udělat citlivě, protože priorita je v podstatě ochrana té hodnoty přírodní, která tam je. Na tom heřmanickém rybníku je zajímavé to, že když se podíváte do propagačních materiálů třeba Moravskoslezského kraje, tak oni to srovnávají s Malou Asií. Vašku, mě napadá, když vy jste tam byli na této oblasti, měli jste ten pocit, nebo čím vás to vlastně zaujalo, že jste to dali do knížky? Já si ještě můžu, než odpovím, se zeptat, jak jste to myslela s tím zásahem rekreačním, protože mi přijde, že tam vlastně ten zásah je obrovský, to člověka, bo tam je ta industriální pořád ještě, provoz jako ještě funguje pořád. Že to není úplně jako prostupné, že člověk se nedostane vlastně podél, že tam je rezerva v tom zpřístupnění právě. A jo, ale ta lokalita vlastně zažívá, ale je vlastně nějakým způsobem exploitovaná, ne, tou těžbou, jako ten heřmanický rybník. Určitě, ale to neznamená, že tam nemusí být nějaký kontakt s těmi rybníky v současnosti. Pokud vím, tak je to spíš takové jakoby odlehlé. Není tam ten člověk, jednoduše nedostane. To je první věc, že se tam člověk jednoduše nedostane. Za druhé, když se tam chce dostat, tak se musí prodírat. Jsou tam komáři. Ano. A za třetí, zdá se mi, že tam trošku nedbají na tu nějakou čistotu, že hodně lidí tam zanechává třeba odpadky. Ano. Takže z tohoto důvodu, rybáři tam zanechávají různé předměty. Z tohoto důvodu určitě to, myslím, má ještě rezervy, které asi souvisejí tady s tímhletím. Jo. No a k tvému dotazu, tak to místo je je to unikát, je to místo bohaté, jak říkal pan ornitolog na ptactvo a na ta biodiverzita obrovská. Zároveň je to místo poetické, kam se člověk chodí prostě kochat, když to vztáhnu na tu nejmladší generaci, tak lidi se tam rádi fotí, že tam jsou hezká zákoutí, tam ta mola, která vybíhají do toho rybníku, jsou moc krásná, ale je ta přístupnost jakoby vlastně antipřístupné, že tam vlastně člověk jedá tam hned jako pod tím podjezdem, tak tam hned jako, že zákaz vjezdu je napsané, že a teď jako člověk tam musí vlastně něco porušit, aby se tam dostal. Zároveň to místo stojí za to, aby se tam jako lidi chodili dívat, a zároveň i jakoby, abych jenom usměrnil, ten průvodce vznikl i jakoby pro nás, aby jsme se třeba uvědomili, že to místo, jak tady zaznělo, že by se mělo vlastně třeba začlenit, že jsme ho tam dali, když třeba není přístupné, není to žádné turistické rekreační lokalita, ale mohla by být, takže tím, že jsme ho dali do té knihy, tak se třeba může nějakým ještě trošku větším způsobem o něm třeba začít uvažovat a mluvit, jo. Nedělám se jako iluze, že bychom udělali díru světa tím, ale myslím si, že se to mohlo třeba ta debata nějak znovu více dostat do veřejného prostoru. Zase na druhou stranu z hlediska ptáctva, že?
a hnízdění, je to takové schizma, že chceme na jednu stranu návštěvníky přilákat, chceme, ať ví o té lokalitě a důležitá, na druhou stranu určitě souhlasíte s tím, že jakmile čím více lidí, tím více rušení a ne vždycky se chovají návštěvníci tak, jak by měli. Slušný návštěvník nevadí nikdy a nikde, ano, ale bohužel vždycky tak 10% dovede ten dojem zkazit prostě a zanechat tam po sobě kupy odpadku, dokonce tam vyvážejí celé auta odpadku a neustále se to vyváží zpátky a neustále se to obnovuje. Je to fakt velký problém. Jo, to samé si myslím, že i co se týče Podří, platí tady tohleto schizma, protože severní část Podří zasahuje do Ostravy, ano. Že? A vím vždycky, když třeba se takhle bavím s někým, tak je to stejné, že na jednu stranu chceme vysokou návštěvnost, ano. Ale jenom na stezkách, ano, ne mimo. Ne mimo, ano, přesně že tak. Jo, je to tak. Je. Ale zase někdy ty stezky jsou takové, že nejsou až tak poetické, což myslím, že i souvisí s tím, že některé zakázané oblasti, jak jsi říkal, té přírody, takže jsou možná přitažlivější a taky stojí za to je navštívit, ale nějak s mírou bych řekla, ať nikoho nenavádíme k něčemu. Co se týče další věci, co mě tak zaujala ještě, mě zaujala lokalita Pilíky. Chtěla jsem se zeptat, jak je to tam s koncepcí? Co plánuje Ostrava s tím dělat, nebo mapa jako takový celek? Pokud vím, tak Pilíky už teď v podstatě, když si vezmeme, že právě to je taková lokalita, která prošla takovou radikální proměnou, protože kdysi to byly vlastně rybníky, pak se vlastně změnili v odkalovací nádrže. A teď vlastně, když se tam přijdete podívat, tak je vidět, že už tam jsou zase rybníky a není tam poznat vliv důlní činnosti. A samozřejmě to je to samé. Jakoby bylo by fajn ty místa zpřístupnit, protože jsou v blízkosti města, ale zároveň tam nastavit nějaký režim, aby právě nedocházelo k poškozování té přírody, která tam vzniká nebo která se tam vrátila přirozeně. Mm-hmm. Chtěl byste k tomu něco dodat, pane Závalský? To platí jako pro všechny ostatní oblasti. Já si Pilíky pamatuju, že jsme tam se synem chodili ještě rybařit jako před 40 lety, ano, a teď se přiznám, že momentálně nevím, jak to tam ani vypadá na Pilíkách, ale určitě je to oblast, která stojí za to. A mě ještě napadlo taková věc, že bavili jsme se teďka o vodních plochách, a když bychom se přesunuli k řekám, protože vlastně Ostrava se nachází na soutoku 4 řek, Lučiny, Opavy, Ostravice a Odry, tak jak to vnímáte vy třeba v mapě? Je třeba Ostravice, ale obecně řeky. Vnímáte, jako, že je to krajinný prvek, který je pro tu přírodu a měl by být hlavně pro tu přírodu, anebo je to krajinný prvek pro lidi? Protože to je vždycky takové schizma, taky dochází k tomu, že nikdo se nedokáže domluvit, mám pocit. Tak určitě záleží na konkrétním místě, protože řeka jako fenomén je úžasná, když prochází městem, protože přináší vlastně do města přírodu, jsou to takové zelené osy, ale zároveň představují bariéru v tom území, v prostupnosti a zároveň limitují nějaký rozvoj toho města. Nicméně je potřeba se na to dívat zase, kde se nacházíme, protože ideální by bylo nechat řeky svému volnému průběhu, nějak je neregulovat, nechat je těm přírodním procesům, ale to samozřejmě není možné třeba právě v zastavěném území města, takže tam předpokládáme, že bude to využití spíše pro člověka, naopak v těch přírodních lokalitách, tam zase bychom ten vliv člověka měli omezovat. Mně napadá Malá Kodaň, to je spíš pro člověka. Vašku, vy tam máte provoz, že jo? Provoz u řeky. Provoz u řeky máte. To se přejmenovali. Jak to na tebe tam působí? Je tam něco třeba, co by si chtěl změnit z pohledu toho uživatele? A nebo naopak máš pocit, že ta řeka už je tam docela okrájená a spíš by se jí měl dát prostor? No, jako já teď vnímám, že vlastně já tady jakoby reprezentuji spíš tu kulturní část. To znamená, že vlastně se vlastně konotuje jako pojem jako kultivace a víc jakoby uživatelsky přístupnější věci. Já samozřejmě tu přijdu s tím, nechci jakoby všude jako natlačit lidi a myslím, že by se všechno dělat šetrně, ale zároveň ta Malá Kodaň má opravdu potenciál, si myslím, toho kulturně gastro různého místa, prostě tam se za různými zážitky může chodit a už se chodí. My tam teda se přestěhovali z industriální dolní oblasti, ten provoz jsme vlastně dali pryč Lubina, přijímali jsme se u řeky a moc si to pochvalujeme. Já třeba mám takový jako sen, že by se tam postupně mohla začít více řešit třeba ta náplavka. Zároveň, že bychom se bavili, že zrovna ta řeka tady, ta Ostravice, jakoby, že to dno je jako nějak vybetonované, že to není úplně jako šetrným způsobem řešené za tu dobu té existence, anebo za tu dobu, kdy ten člověk začal zasahovat vlastně v těch
nevím, před těma 200-300 lety třeba, a že vlastně to jakoby ta příroda byla upozaděná, zároveň chybí ty meandry, že jo, a tak. Takže zároveň, že kdyby se tam začal ten život a ta náplavka řešit více, tak by to asi nebylo úplně jako dobré pro tu řeku. Jestli mi tady kolegové potvrdí, nevím, ale zároveň prostě víme, jak to funguje třeba v Praze a tak, a že vždycky kolem té řeky se ten život šrocuje, ať už jako kulturní nebo jen takový prostě volnočasový. A ta řeka to je opravdu jako velice silný element v celé té oblasti, té Malé Kodaně, a ta místa jako ožívají úplně jiným způsobem. Lidi tam chodí raději prostě. Určitě, já si myslím, že to je ten fenomén toho pohybu v tom městě, kdy ta řeka, když vlastně teče, že tak člověk se rád dívá na takovéhle prvky. A určitě, já jenom bych chtěla divákům doplnit, že Malá Kodaň se nachází vedle mostu Miloše Sýkory. Když jedete ze Slezské Ostravy, je to vlevo. Kdo náhodou neví, tak ať ví. Havlíčkovo nábřeží. Havlíčkovo nábřeží, přesně tak. Mně napadá, teď jsme tu měli vlastně Ostravici, Malá Kodaň, která je v centru, totiž nemůžeme si ani dovolit z ohledu protipovodňové ochrany nějaké šílené zákresy třeba nebo nějaké prvky, které by byly přírodě blízké. Bohužel je to něco smutného na jedné straně, třeba v některých městech se to projevuje a dělají to přírodě blízké i stavby v rámci centra, ale u nás je to zatím takto. Kdybychom ale chtěli se podívat na nějakou přírodě blízkou řeku v rámci, nebo aspoň část, protože skoro všechny řeky jsou v rámci Ostravy upravené, tak kam bychom mohli jít, pane Závalský? Kam byste nás poslal jako diváky, třeba tak i mě? Já bych nejdříve zdůraznil, že teda po té stránce řek byl udělaný obrovský pokrok ve městě Ostrava. No, všechny čtyři řeky pamatuju od dětských roků, jako je Opava, jako je Ostravice, Lučina a Odra. Nehorší teda byla Lučina a Ostravice, to víte sami, že někteří z vás pamatují, že tady v té Ostravici pomalu ani bakterie nežily před 45 lety, ano. A jakmile se odstavili ty provozy nešťastné, papírny, Vratimov a tak podobně, tak ten pokrok je znatelný. Takže v každém případě je to výborné. Byla provedena určitá opatření na Ostravici, byly provedené opatření i na Odře, rybí přechody, štěrkové lavice a tak dále. Určitě toho mohlo být uděláno více a lépe, to je jasné. Tam ta konzultace s odborníky zcela zjevně chyběla v té fázi přípravy, to je jasné. Ale nebudeme nároční zase až tak, necháme to na budoucnost. Momentálně můžu vám říct, že Odra je perfektní řeka, kde žije 23 druhů ryb, ano, zhruba z 90, které v České republice žijou. Žijou tam dokonce u těch splavů, anebo u těch rybí přechodů, kde teče ta okličená voda, i pstruzy potoční, ano. Žijou tam parmy, ostroretky, v hlubších vodách sunci a tak podobně. Takže já si myslím, že ten směr, kterým se to ubírá, ano, tak je vysloveně pozitivní. Mm-hmm. To jsem ráda. Takhle. A kterou tu řeku byste teda, kam byste poslal diváky? Určitě třeba na soutok Opavy a Odry, ano. A dneska už určitě i na Ostravici. Jako. Takže 100% to říkám. Ta Lučina zase, tam má cenné ty meandry, které, ano, jsou dál, ano, které se taky už pročistily, protože ještě donedávna byly fakt jako špinavé. To se poznalo, když zamrzla Ostravice, tak Lučina furt do ní přivaděla nezamrzlou vodu, takže jasný důkaz znečištění, ale postupně se to mění. Takže vyzvednu tu Odru, jo, ale prakticky ke kterékoliv té řece je dneska možné zajít a uvidíte tam ryby, uvidíte tam ledňáčky, uvidíte tam, kdybyste měli fotopas, tak uvidíte bobry, uvidíte vidry, ano, to všechno tam žije dneska v těch řekách, takže já jsem spokojen. Ostrava byla jedno z prvních míst v republice, kde zahnízili morčáci velci, to jsou kachny, které se živí výhradně rybami, a už to je důkaz, že teda vytvořili tady takovou populaci, která pak vlastně se rozprostřela do celé republiky, takže tady ty ryby jsou. Jo, mě ještě napadlo, jak jste říkal, ty meandry a Odru, tak vlastně jsou hraniční meandry řeky Odry, že? Ano. U Bohumína. Ano. Ale tam teďka začíná to vypadat neúplně dobře s nimi. Záleží, jak se to naprojektuje, no. Jak se to naprojektuje právě, že vrátili jsme se k tomu, že možná bude splavná Odra. A zde je trošku nebezpečí, protože když by se to naplnilo a podle toho, jak se to bude projektovat, ale je tam nebezpečí ohledně toho, že ta voda vlastně už nebude se dostávat do těch meandrů, ale z důvodu splavnosti bude
tedy nějakým způsobem směřovat mimo do těch kanálů a bude to problém, protože ty meandry budou zarůstat a není to úplně ideální situace. Jak vy se na to díváte z odbornosti? Vašku, třeba v rámci kultury, už jste se s tím nějak setkali, že byste třeba aspoň to řešili nebo přemýšlíte, já vím, že jsou i nějaké třeba happeningy se dělají a tak přemýšlíte, že byste se nějak do toho zapojili, nebo je to pro vás důležitá otázka? Určitě, akorát my nejsme jako odborníci, takže my se sami do takových akcí nepouštíme, že bychom něco iniciovali, ale my jsme vždycky jakoby otevření každému, kdo třeba má tu iniciativu a chce třeba. My jsme hostili už jako na Hlubině, už jsme hostili třeba různé iniciativy, které byly orientované ať už třeba na nějaký jakoby problém sociologický nebo jako spíš ne lidský, jako jo, ať už to třeba nějaký třeba ten ostravský Pride s námi spolupracuje, pak ti teď možná zkomunuji jméno, ale Extinction Rebellion, skupina takových trošku jako radikálnějších lidí, ale jakoby proč ne. A takže celkově jo, tady ty iniciativy přejímáme a jsme jim otevření a kdykoliv někdo za náma přijde s nějakou jako takovouhle prosbou, tak poskytujeme své prostory vlastně zadarmo a jako sdílíme na našich sociálních sítích. To je myslím asi tak jako nejvíc, co můžeme udělat, nebo sami se potom jako individuálně zúčastnit, nebo se podepsat pod nějakou jako petici taky, ale jako, že bychom my něco takhle iniciovali, na to nemáme jakoby asi dostatečnou odbornost erudici. No. A Zuzi, vy v mapě třeba řešíte to, nebo jste se to dostali? Určitě proti. Vy jste proti a je to pro vás spíš asi okrajové téma, protože vy máte tu vizi jako celkovou, že? Už jsme se toho taky dotkli vlastně, když se to řešilo v minulých letech. Nebyli jsme jakoby přítomni tomu, že bychom k tomu měli se nějak vyjádřit, ale ten názor je prostě takový, že nesouhlasíme. Že kdyby na to přišlo, tak bychom určitě kladli nějaké požadavky. Spíše bychom jako byli proti. No. Pane Závalský, vy taky jste asi... Určitě je to velký zásah, který málo kdy jako zůstane bez následku pro tu přírodu. A pokud by teda se politicky prosadilo, že se to bude budovat, tak tam by fakt stálo za to udělat k tomu takové připomínky, takové opatření, aby ty nápravná opatření skutečně aspoň částečně vykompenzovaly tu ztrátu tím ziskem pro tu přírodu, ale moc tomu nevěřím. Většinou se to udělá, takže se naslibuje 150 věcí a pak se z nich udělá zbydou 30 a řekne se, my jsme výborní, my jsme tady udělali kompenzační opatření pro přírodu. Takže takové jsou moje zkušenosti celoživotní. No, já si myslím, že to asi tak celoživotní platíte. Ano. A mě hnedka i napadá, že Vaško, ty jsi mluvil o tom, že třeba ty iniciativy podporujete. A jak se vlastně, ty jsi i editorem, že, a spolupořadatelem literární, doplně asi festivalu literárního, že, kde jsou básně, jak se vlastně ta mladá básnická společnost dívá na přírodu v Ostravě, potažmo environment? Dostává se to do básní, a nebo dneska frčí něco jiného? Protože já si vzpomínám, že asi všichni jsme měli povinné různé básně, které byly o přírodě, ale ti autoři přece jenom už jsou pár let desítek mrtví a myslím si, že to, co je aktuální, tak to asi čteš ty, si myslím. Jo. Zároveň jakoby příroda byla v poezii a v literatuře od nepaměti už jako tisíce let zpátky, že? A ona tam jako pořád je, záleží, jestli je jenom jako nějaká kulisa, doplněk, nebo je nějakým jako nosným tématem, což když je tím tématem, tak se mluví o nějaké jako environmentální lirice. Ta má zastoupení docela hojné, neříkám, že přímo v Ostravě, ale v Česku, jakoby vlastně ve světě možná jako taky určitě, hodně environmentálních liriků. A u nás třeba v Ostravě je Roman Polák, magistr, kamarád, kolega taky z fakulty, který teď shodou náhod vyhrál za svou sbírku něco ve volné přírodě. No. Délka života ve volné přírodě, která je vlastně jakoby hodně motivovaná tou přírodou a je taková antropocentralistická, takže deantropocentralistická, nevím, jestli existuje to zlo. Ale právě, že tam člověk ustupuje úplně do pozadí a život zvířat tam jako jde do popředí. A takže to jakoby v rámci té liriky pak jsou autoři jako Adam Borzič, Jan Zbořil, Jonáš Zbořil a spousta dalších, kteří ale se úplně nevyskytují tady v tom našem prostředí, se spíš jako kolem Brna motají a různě jinde.
A tam je jakoby takže ta tradice té environmentální lyriky tady u nás je a samozřejmě to jakoby téma té přírody je v lyrice pořád živé a pořád se to nějakým způsobem omílá. Pak je tady proza, že jo, to teď letos vyhrál Magnézi Litery Standabiler, brněnský autor, který vyhrál se svojí knihou Destrukce a to je hodně jakoby environmentálně jako motivovaná kniha, kde vlastně popisuje nějaký rozklad venkova jakoby prostředí, ať už jakoby z toho právě lidského nebo toho přírodního jako něčeho, prostě tu zárukou jako té tradice a toho přístupu k té přírodě nějakému jakoby šetrnějšímu, tak tam právě rozepisuje se o tom a je to jakoby obrovské téma, ta environmentální problematika v tom, pak ještě třeba praskliny od Kláry Vlasákové a těch knih jako spousta, ti mladší lidi, ti mileniálové si fakt jako všímají a snaží se a doléhá na ně ještě skrze jakoby ta mezmedia, ta tíseň vlastně právě z toho. Já jsem se chtěla teďka zeptat, jestli třeba se to nějak objevuje, že by někdo psal báseň na téma o znečištěné ovzduší nebo krásná příroda v Ostravě. Po případě třeba Haldy, jestli jo, se setkal s básní, třeba když takhle si něco setkal, editoval, nebo jestli sám si napsal báseň. Jo, určitě. O tak Haldy. Já přímo jsem třeba needitoval. Já spíš edituji jakoby prozu u nás a básně vždycky dávám někomu jinému. Já sám jako když píšu, tak já už jakoby se neumím oprostit do svého nějakého jakoby estetického prostě měřítka, takže já potom už jsem v tom jako zainteresovaný a já se nemám od toho jakoby objektivně od těch jiných textů nějak jako odprostit, no, takže to je blbé. Ale co jsem chtěl říct, ještě, že já mám třeba storku, mi říkal Petr Hruška, básník, že vzal třeba Martina Reinera, tuším, brněnského vydavatele a básníka, vzal ho do Ostravy a teď ho vzal tady na kopec na konci, jak jsou ty kopečky Komeckého sadu. A on si myslel, že to jsou Haldy a teď jako úplně o tom začal. On potom o tom napsal, jako, že Haldy v Ostravě, jo. A myslel ty kopečky tam, jo. A že to takové jako komické situace nastávají, že ti lidi tady přijdou a berou to jako taky jako pro ně to taky vlastně exotické, jo, že nějakým způsobem ty Haldy mi tady už teprve mám jako zažité, ale pro ty lidi to je něco jako nezvyklého. My třeba v tom průvodci píšeme, kamarád Adam Tomáš, spoluautor, píše o Haldě. A říká mu jako vysvětluje, jak ta Halda funguje tomu svému kamarádovi a píše tam, že ten jeho kamarád z Prahy, který tady přijel, tak říká: Adame, vy tady máte hořící horu a nic s tím neděláte. Jo, jakože to není dobrý. takže je to vlastně zdroj spousty jakoby zároveň jako až mýtizujících historek, zároveň jakoby nějakého prostě elementu síly základní ohně, ale pak i takových jako usměvných prostě usměvných jakoby zkazek o té Ostravě, které jenom doplňují jakoby tu její rozmanitost, no. Takže jsem teď trošku odbočil a ještě ale jsem chtěl jenom říct, že určitě jako tohle to přesně ještě, co jsem chtěla říct. A ještě jenom poslední věc, co jsem zapomněl říct, je, že velice jakoby v Ostravě je silná tradice a jakoby silná erudice, co se týče a zájem o přírodu a vlastně jakoby tento napětí mezi přírodou, že netknuto a pak tu krajinou, kde je vlastně ten přírodní prvek s tím kulturním prvkem, tím lidským už a hodně studií třeba pod hlavičkou naše fakulty, které redigoval třeba Jan Malura, Martin Tomášek od nás fakulty, bohemistická fakulta, jakoby fakulta českého jazyka a literatury na Ostravské fakultě, Ostravské univerzitě, tak. Jo. A tak vzniká spousta environmentálně a takto jakoby zainteresovaných studií. Pak i jakoby vím, že třeba v Brně je spousta, jako třeba Karel Stibral, ten píše z estetického hlediska, filozoficko-estetizující studie, takové, jako no. Takže jako ten zájem o tu krajinu je, nejenom v literatuře krásné, ale i to, promiň. Skočím tě do toho, že zrovna Karel Stibral, ano, píše vlastně, už je někde na pomezí, že se dostává i blíž k přírodovědcům, protože sám píše, že sice je to filozofie, ta adorace té přírody, ale na druhou stranu by to měli dělat právě že vědci, kteří o tom vědí více než ti filozofové. A jak jsi mluvil o těch Komenského sadech, kde se vlastně nacházíme, tak já myslím, že parky jako takové jsou velká součást Ostravy. Ať už jsou to parky, nebo parky, které nazýváme sady, nebo nějaké zapomenuté parky, které prostě jsou někde u dálnice, nebo v Hrušově jsem našla, že je Marxův sad, který se teda dává mezi parky, ale nic tam není. Doporučuji k návštěvě, je to zajímavé. Je to tak. A Zuzi, mě napadlo, jak to je s těmi parky, protože ty jsi krajinářská architektka a určitě víš o tom hodně. Dalo by se říct, že můžeme být tady na to hrdí, jaké máme krásné parky? Tak a kolik? Když vemu park jako prvek městské zeleně, tak
ty parky vlastně z hlediska nějakého významu... Můžu vám trošku více nahlas, já nevím, jestli všichni slyší i vzadu. Jo, že parky vlastně, když jsou prvky zeleně, které by měly být na tom takovém pomyslném vrcholu, co se týče významu. To znamená, že by to neměly být jenom plochy zeleně, kde je trávník, hodně stromů, lavičky, koše, ale měly by tam být směřovány i aktivity, další aktivity, které přilákají uživatele, a ty aktivity by měly prioritně vycházet právě z potřeb těch uživatelů. To znamená, že to jsou třeba typicky herní prvky nebo umělecká díla, vodní prvky, které nemusí být jenom kašny třeba, ale můžou to být různé, může se použít hospodaření s dešťovou vodou. No a samozřejmě neposlední součást je kvalitní, atraktivní, bezpečná a intenzivně udržovaná zeleň. A to si myslím, že právě ta udržba v mnoha případech dost pokulhává. Mm-hmm. Takže to o to jde. A samozřejmě, co se týče té zeleně, tak poslední dobou jsou takové trendy jako přírodě blízké postupy nebo udržitelné postupy. To znamená, že se vysazují stromy, které jsou původní, nebo jsou oblíbené různé květinové záhony, extenzivní záhony, které vlastně jednak jsou méně náročné na údržbu a které vlastně zároveň pomáhají zvyšování biodiverzity. Mm-hmm. Takže to všechno by bylo fajn, kdyby v těch parcích bylo. Nemyslím si, že úplně to funguje všude. Myslím si, že tady ty parky městské mají určitě ještě rezervy v tomhle. Jo, takže ještě je co dohánět určitě a máme kam jít. Určitě. Vašku, když vy jste, zmiňujete tam i parky určitě. Mm-hmm. A přišly vám všechny stejné? Nebylo to taková nuda, že byste si procházeli jednotlivý park a říkali, zase jsou tu stromy, zase je tu tráva, co teď budeme dělat? Který vám přišel takový nejzajímavější třeba? Nebo... No tak asi ty Komenského sady, protože já myslím, že to jakoby nejsem teď jistý, ale to je jako nejstarší možná i tady park, nějaký jako sad, nevím. Jo, jeden ale my jsme zajímali, že jakoby ta struktura těch textů bývá často jako historizující, takže my jsme se zajímali o tu historii. Což jakoby i hned odliší ty parky od sebe, že jakoby, jasně, v každém parku jsou stromy, lavičky třeba, jo, budky a tráva, ale tam jako ta historie je taky zajímavá vlastně a ty Komenského sady mi asi taky, že tady vlastně tak kolem nich tak celý život osciluju, tak mě tak jako asi nejvíc baví. Nicméně na tvůj otázku odpovídám, ne, nejsou všechny stejné. Nejsou všechny stejné. A co z hlediska biodiverzity? Pane Závalský, je to místo, kde je ta biodiverzita velká, popřípadě dá by se nějak podpořit ta biodiverzita v rámci třeba i tohohle parku? 100%. Já bych to teda rozšířil, tu otázku nejenom na parky, ale přímo na městskou zeleň jako takovou, protože ve městě zeleň netvoří jenom parky, jo? Tvoří to liniová zeleň, tvoří to zahrádky u domu, tvoří to před zahrádky, před panelákama a tak dále. A já osobně si myslím, že to v dnešní době má úplně stěžejní význam, protože vemte si, že dneska v České republice 88% krajiny tvoří lesy nebo zemědělská půda. Všichni dobře víme, jak dneska zemědělská půda vypadá. Nemusím to vůbec zdůrazňovat, jo, je prostě degradovaná, nevhodné osevní postupy, vytěžovaná do maxima. Víme, jak vypadají lesy. Ano, projevilo se vlastně výsledek dvousetletého hospodaření se smrkovými monokulturami a dneska ty lesy mizí, ano. A ty parky, nebo respektive ta městská zeleň, ano, ať už zahrádky nebo parky, vlastně suplují to, co kdysi žilo v té volné krajině. Dneska v té volné krajině opravdu tam, kde ty lány byly seleny, kde nejsou ty meze, tak nežije prakticky téměř nic. Je jenom málo ptačích druhů, kterým to vyhovuje, ano. A ty městské parky a zahrádky dokážou skutečně vytvořit takovou biodiverzitu. Ne, v tomto směru si můžeme brát příklad třeba ze západních zemí, jako je Německo, Holandsko, Anglie, kde už dneska existuje vysloveně průmysl založený na tom, že lidé chrání přírodu na svých pozemcích anebo na veřejných pozemcích, ano. A vychází to vlastně z jednoduchého principu. Všichni živočichové na světě, když mluvíme jenom o živočichách, které samozřejmě se týkají rostlin, potřebují k životu čtyři základní požadavky mají. Je to voda, potrava, úkryt a místo k rozmnožování, ano. A ta naše krajina to vlastně postrádá a v tom městě my to jsme schopni vytvořit, ať už na soukromém pozemku nebo na veřejném, ano. Voda tady máme třeba z řeku Ostravici. Ale řekněte mi, co ti ptáci v horkých dnech, nebo ty veverky, nebo ješci, nebo zajíci, kteří dneska žijou na sedliči, mají pít, kde není absolutně žádný vodní zdroj, pokud tam zrovna nezaprší, což je čím dál vzácnější. Čili obyčejné pítko nebo vytvořené jezírko, což
že úplně boží, jako pro ty živočichy, to nahradí vodu 100% pro živočichy, ano. Mm-hmm. Co se týče potravy, tak... Mně tak napadlo, jenom, že vám do toho skáču. Takže můžu to říct tak, že když třeba bydlím v paneláku, ano, tak stačí, když dám potácek od nějaké rostliny, třeba před barák a naliju tam vodu. Květinová miska pod květináč, ano, 2 litry vody nalít pravidelně co 2 dny dolít, tak úplně stačí a budeme tam mít 10 druhů ptáků, budou tam chodit veverky na to, budou tam chodit ješci, bude tam chodit prostě, co tam žije v okolí, eventuálně ještěrky, když tam budou, jo. Takže to skutečně je naprosto nepostradatelné. A to se může dát třeba, když už někdo je důchodce a nechce chodit každý den, tak si to může dát na okno, ano, jo. Takže i na tom okně, když to jako si nainstaluje, tak ti ptáci to najdou velice rychle a budou mu tam chodit. Takže máš pokud si podpořit biodiverzitu, tak určitě pítko. Určitě vodu, pítko. Někde u baráku. Pokud na zahrádce nemám přímo jezírko nebo rybníček, tak to pítko, ano. Co se týče té potravy, tak to nemluvím o zimním přikrmování, to už se dostává do určitých trendů, který je žádoucí, ano. Tak přes leto můžu vytvořit to, co se vytváří tady v parkách. To znamená zeleň, prohmyz, ano, který pak zaslouží se potravu těm obratlovcům. Dále jsou to vhodně vysazené keře, jak o nich tady paní architektka mluvila, to znamená původní dřeviny, původní byliny, ano, z těch původních dřevin bych vyzvednul jako vysloveně 4, třeba jako, které slouží jak potrava, tak místo na hnízdění, a to je hloch, to je šípek, to je berberis, čili dřišťal, ano, a to je třeba z teďkom i hřabina, ano, která slouží skutečně jako potrava jedinečná, ale může to být i ptačí zob, může to být i tavolník, prostě to, co je plodonosné, tak to je skutečně výborné. Samozřejmě, když se ten keř stříhá, tak je to ideální hnízdiště. Pokud se nestříhá, tak už tak ideální není. No a co se týče těch ukrytů, jestli můžu pokračovat? Určitě, jenom vás přeruším, jsem se chtěla zeptat. Vy v rámci mapy řešíte i tady toto, že třeba snažíte se dávat nějaké původní druhy, když pracujete na nějaké koncepci nebo vizi? Určitě, my se snažíme právě tady ty trendy jako podporovat. Určitě víme, že to je důležité, protože je park a park, že? Park, právě tady je ta příležitost poskytnout těm živočichům, nejen tomu člověku, ale ten prostor i těm živočichům. A když jim ty podmínky připravíme v té městské zeleni, nejenom v parcích, tak je to prostě ideální. Jo. A co teda s tím ukrytem, že jsem vás přerušila? Ty ukryty, pochopitelně, tady by s tím v tom parku mohl být problém, protože například na své zahradce si můžu udělat hromadu kamení, které je vynikající pro brouky, pro ještěrky, pro drobné i třeba drobné šelmy, jo? Nebo já nevím, nějaké ptáky. A nebo vynikající je třeba, když máme ořezané větve ovocných stromů nebo i další stromů, hodit na hromadu, ano. Tady v tom parku chápu, nebo v mateřských školkách to může být problém, protože lidé řeknou, to je nepořádek, to je třeba uklidit, jo, ale ono to tak není. Ono to, že když se hromada upraví, tak to je vynikající místo zase pro ty živočichy, kde najdou ukryt ptáci, brouci, ještěrky, drobní savci, jo. A může se to upravit tak, že to je i estetické, jo. Takže ta hromada nemusí být hromadou, může to být pěkná zítka, sucha samozřejmě, jo, a je to perfektní. No a co se týče těch míst k rozmnožování, tak tady se dostáváme k těm klasickým budkám, jako, které existuje asi 30 druhů pro nejrůznější ptáky od sokolů. Jednu jsem přinesl ukázat, to je klasická budka, která se jmenuje Sikorník, která se vyznačuje za prvé tím, že splňuje několik požadavků, které lidé málo kdy dodržují. Za prvé je ta budka otvírací, to znamená, že každým rokem tu budku je třeba otevřít a to hnízdo z ní vytáhnout, jo? To je první věc. A druhá věc je, ten klasický kulatý otvor, který tady vidíme na budka okolo, se nahrazuje otvorem zalomeným, ano, kde ten pták musí projít takovým balkonkem a pak zahne do vlastního otvoru a kryje to plech, ano, který zabrání strakapoudovi, aby tu budku rozbil, aby ambliáta vybral, a taky zabraňuje kterékoliv kočce nebo kuně, aby tam strčila tlapku. Tato budka funguje 23 let, ano, není to můj vynález, je to zlepšovák mojeho kolegy z Vřesiny u Ostravy, a já jsem se akorát zasloužil o to, že dneska je hojně používaná a magistrát ostravský to podle toho vzoru dělá ve velkém a vyvěšuje to v parcích, a skutečně pro ty sikorky je to jedinečná věc, takže to doporučuju. No a pochopitelně
musím zůstat, ano, budek, jsou to dneska speciální budky pro ješky, jsou to budky pro veverky, které se dají pro rorisy, pro šoupálky, pro netopíry a tak dále. To je celá škála, ale to už je věc odborná, kterou si sehnat nějakou knihu, anebo prostě pokud možno nejlépe v angličtině, u nás toho moc nevychází a tam se dozvíte. Jasné, ale že... zelená domácnost, naše internetová společnost, ta už vyrábí celkem kvalitní věci, jako, takže nevím, jestli to můžu takhle říct, ale doporučuji. Já jsem právě nedávno viděl článek na, nevím, kde to byl i dnes, nebo kde je zdroj, a to byl návod, jak si vyrobit hadník. A hadník taky. Hadník, říká, jako, určitě. Kdo si dobrovně postaví jako hadník na zahradě. Ano. Tak hadník je místo na hadník je místo na přezimování a nebo na rozmnožování, ano. Místo na rozmnožování je sypký substrát, ve kterém ty hadi snašejí vajíčka, ano. A místo na přezimování je vyhloubená jáma teda, která je ladem skladem naházené prostě různě veliké balvany, betony, třeba i kusy dřev a tak dále, aby ten had tam mohl prolézt a přisype se jemným substrátem, který vlastně zajišťuje tím, že v zimě ten had tam nezamrzne. To je super. A Vašku, přemýšlíš o něčem ne, díky. Z toho, že hadík ne, ale možná aspoň jo, něco jiného? Jsem silně inspirován a určitě budu i konzultovat s mamkou, že my máme v Dolní Hotě pozemek, tak tam určitě něco takového. Tam se teče říčka, takže tam jakoby úplně není třeba dělat jezírka, ale... Myslím si, že nějaký hmyzí hotel třeba. Tak tam doporučuji je lyžniště pro ještěrky, to je už takové sympatičtější a tam by to určitě bylo obsazeno. Já se docela bojím, že když postavím to na ty ještěrky, že tam žádné nepřijdou. No, máme zahradu a... No, záleží, jak kočky. Ty ještěrky mají daleko. Ty kočky je problém, to opravdu to se nedoporučuje. Tam, kde jsou kočky, lákat ještěrky, to bohužel nejde dohromady. To musím říct na rovinu. Takže bohužel, já si ještěrky asi ani hadník nepostavím. Asi ne. Dobře, moje poslední otázka zase je, vy jste víceméně to řekl na začátku taky, ale ještě se zeptám vás všech tří. Je to teda příroda v Ostravě unikátní, nebo kam vidíte, kam je vaše vize směřovaná třeba, jak byste si představovali za 10 let, že by to mohlo tady být? Bude tady více parků nebo lepší řeka? Tak za mě asi není úplně potřeba více parků, ale spíše posilovat i tu ostatní městskou zeleň a nějak jako, aby možná zvýšit její estetickou kvalitu, dalo by se říct. Zároveň ale, aby byly zachované i ty přírodní benefity, které nám poskytuje. No další věc je určitě to zpřístupnění krajiny a přírody a prostupnost vůbec pro člověka. Takže to je, si myslím, taky doufám, že to tak bude lepší v budoucnosti. No, nevím, nenapadá mě teď nic, ale za mě určitě jako jsou tady, ostravská krajina a příroda má obrovský potenciál, takže je co zlepšovat a je velká šance, že to tady bude lepší určitě. Dobře, Vašku, tebe něco tak napadá? Mně jenom jakoby zase z toho více jako kulturního, společenského hlediska mi se líbí, že se jakoby více tady ta témata a tyhle ty věci dostávají k lidem. Do toho veřejného prostoru a je to vlastně věc veřejná a více se to jako i v rámci třeba té mapy a tak a existuje a už se jakoby trošku jako kultivuje ten způsob nějakých třeba těch tendrů a tady těch se mluví o nějakých projektech a táhá se do toho jakoby ten prvek jakoby toho obyčejného člověka a nějak jako se mu to sděluje a tam bych jako čekal, že to by se to mělo ještě víc a víc zlepšovat a kultivovat právě jakoby ta propojení s tím, ta debata vlastně v tom veřejném prostoru. Uh-huh. A pane Závalský? Já si myslím, že bylo úplně ku prospěchu, kdyby se veřejnost více zapojila do těch debat jako, a více útočila na magistrát a na městské obvody a tak dále, a tu údržbu provádějí tak, jak skutečně by měli, protože samozřejmě nemusí mít vždycky pravdu, ano, tam, kde bojují o každý strom, který je nebezpečný, tak tam asi s tím nic neraděláme, ano, ale už ta provedená údržba, tak jak oni tady paní architektka zahradní mluvila, tak ta dokáže dělat zázraky a když se provádí správně, ne třeba v době, kdy tam hnízdí ptáci, tak to se řízneme i s hnízdama a tak dále. To bohužel jsem už několikrát svědkem, takže to se neustále, je to takový věčný boj upomínat, prostě říkat, co by bylo dobré pro tu přírodu.
vysazovat ty květinové zahony, to je úplně alfa omega, která se začíná. A co se nejvíce přimlouvám, tak co nejvíce malých i větších vodních ploch. Jako to opravdu, vím, že to může být problém, ale tak, jak se teď uvažuje o tom využití dešťové vody, tak to už mnoha města dělají a mají s tím vynikající zkušenosti. Ano. Nesmí to být ovšem jako v Jirkově, kde si stěžovali, že jim tam kvakají v noci žáby. Ano, to jako opravdu, to před dvěma dny zrovna proběhla. Tady vidíte ten extrém, jako, že na jedné straně jsou lidé, kteří by pro přírodu udělali všechno, a na druhé straně jsou lidé, kteří by prostě nechali zasypat rybník jenom proto, že tam kvakají žáby na něm. Jo? Takže takhle bych řekl, že to bude asi ještě pořád věčný boj, ale že ten trend je asi nastartován dobře. Jo, já si myslím, že trend je dobře nastartovaný a že vize vypadají docela optimisticky. A já vyzývám tedy, jak jsme se všichni tady zhodli na té veřejné debatě, jestli máte nějaké otázky z publika, tak teď je ta správná doba, vidím, že jeden dotaz je. Já mám otázku na pana ornitologa. Ano. Já jsem se nedávno přistěhovala do Ostravy a bydlím už v druhém bytě pod střechou a všude v těch dvorech jsou poštolky. Ano. Mají oni tady vůbec nějakého třeba predátora? Nebo jsou tady úplně na vrcholu ty poštolky? Momentálně ty poštolky jsou téměř na vrcholu, ano. V nějakých velkých městech, kde jindí sokolí, tak tam je jasný predátor, to je sokol z Ovavy, ano. A ty poštolky pouze, dalo by se říct, může, když prostě se víceméně objeví ne v tom městě, ale v té zemědělské krajině, kde ona loví, tak tam ji může slovit jestřáb, ano. A ty mláďata, jako, která ještě nejsou vzletná plně, jako, tak tam může ulovit nějaká šelma nebo kterýkoliv jiný dráves. Takže dospělí jsou prostě, dalo by se říct, na vrcholu a ta mláďata nebo nějaké handicapovaní jedinci, ty to mají horší, tam nějaký predátor existuje. Já si všímám, že oni jdou hodně slyšet téměř v každém obvodě. Ano. Nejsou nějak přemnožené? Ne, to se vůbec nedá říct. Naopak poštolek bylo třeba, já mluvím za městskou část Poruby, tak těch bylo v 18 letech daleko více než teďkom a příčinou toho ubytku je zateplování těch bytů a těch prostě ty úpravy, které se provedly, ty fasády, a dokonce nejenom to, ale i to, že když prostě ty poštolky hnízdily na okně nebo na balkoně a ten barák se zateplil, ano, tak lidem bylo samosprávou řečeno, že tam ty poštolky nesmí mít, protože fasáda stála 6 milionů korun, ano, a že ty poštolky můžou poškodit, takže pryč s poštolkama. Takže poštolek je rozhodně méně, než bylo před těma 30 lety. To vám můžu říct přesně, protože první poštolky zahnízdily v Ostravě v roce 76, ano, na těch panelákách, a od té doby je sleduju, takže mám přesné informace. Děkuji. Prosím. Děkuji. Ano. Ubývají kosti a podobně. No, straky, je to problém, který se, teda problém, takhle, je to otázka častá od lidí, že straky považují za problém. Nicméně, já tvrdím jedno, ta straka tady žila odjakživa a to, že tady nebyla, to byla víceméně proto, že ty straky byly skutečně vyhubeny. Oni byli možno je lovit celoročně, ano, to zákony umožňovaly. Po stanovení těch zákonů, jako ve všech civilizovaných zemích, ty straky přibyly, ale to, že jich je tolik, tak to je právě důkazem toho, že mají furt dostatek potravy a že vlastně to ničemu nevadí. Ta straka pochopitelně sežere vajíčka kosový nebo mlaďata, ale příroda to zařídila tak, že ten kos snese okamžitě náhradní snužku, ano, postaví to hnízdo už tak, aby ho třeba ta straka nenašla, je poučený prostě, a těch kosů fakt neubývá. Nevěřte tomu. Já to podle krvičky vidím, že prostě, ano. Jak přibývají straky, tak nám ubývá na krmičky. No, dalo by se říct, že jednu dobu bylo kosu méně, ale to bylo způsobeno vírem u sutu, který ty kosy jako hubil, ale byla to krátkodobá záležitost, oni se stali počase odolnými a normálně ty kosy zase se vracejí. A to zase můžu říct, protože sleduju ty území z té stránky. A mě to samozřejmě nejvíc trápilo, že třeba před těma 3 rokama těch kosů nebylo, ano, ale ty kosy se skutečně vrátily. A pokud těch ptáků ubývá, tak to není fakt strakama. Teď třeba ubylo velice zvonku zelených, to byl za mě jeden z nejhojnějších druhů a na krmitkách úplně dominoval a tak dále. A tam to je zase způsobeno prvokem bičenka drůbeží, který ty stavy snížil nejméně o 70%, a to nejenom u nás, v celé Evropě. Takže ty příčiny jsou přírodní, ano, ale nehraje v tom roli ta biodiverzita, jako to se vždycky vyrovná, to se tím porovná. Takže to takhle zodpovězené? Dobře, skvělé. Ještě další dotaz? Já bych se chtěl zeptat,
na ty parky ještě. Když se dívám na ty ostravské parky, tak vždycky, mně teda jako osobně to připadá hodně fádní, ty ostravské parky. Když to srovnám třeba se zahraničím, nebo i třeba s východem, jo? Když je člověk do Bulharska, tak tam je to celé zarostlé ty parky a takové chaotické. A tady ty parky všechny vypadají jak kdyby takhle, jo? Že prostě je tráva, toho jsou stromy prostě takhle, je to všechno v jedné ploše, maximálně nějaké takové skupiny jako křovisek a ta tráva potom jako se seseká, pak je jako nízká tráva, zase povyroste, zase se seseká, jo? Že vlastně mi přijde, že v těch parcích ostravských jako chybí nějaká jako pestrost pořádně. Tak jestli jako to třeba v rámci mapy, nebo ty osobně jako architektka, jestli to jako tak vnímáte a jestli tady je ten potenciál to změnit v Ostravě. Určitě jo. My jsme teďka v parku, který zrovna bych řekla, že jako je v pohodě. Je tady skladba dřevin přiměřená, jsou tady dokonce plochy, kde člověk takhle může posedět jako my. To není úplně ve všech parcích v Ostravě zvykem. Ale věřím, že se to změní. My teďka chystáme několik přeměn parku, nebo chystá se soutěž například na regeneraci sadu Milady Horákové. Tam si myslím, že ten park určitě neodpovídá teďka tomu významu místa, kde je, protože tam jednak i ty záměry, které tam budou vznikat, vlastně jsou významné. Je to koncertní hala, je to knihovna, je tam vlastně městská třída významná, takže ten park v tom současném stavu určitě neodpovídá tomu významu, ale ta soutěž to doufám změní. A tím cílem je právě tam vytvořit nějakou koncepci, aby to nebyl jenom ten park, ale aby tam byl nějaká náplň další. Jsou tam sochy, je tam nějaká bohatá historie, která by se třeba tou proměnou mohla více zdůraznit. Takže o tom to je, jako pohlížet na ty parky vždycky z více hledisek, podívat se, v jakém území se nachází, jestli jsou právě spíše pro člověka, nebo jestli je necháme přírodě, protože jsou někde na okraji města. Jak jsem říkala, je dobré se ptát lidí a komunikovat s lidma, co si v tom parku přejí, protože oni tam ten čas budou trávit. Takže o tom to je, jakoby zatím, pokud vím, tak spíše se parky udržují, aby nějak vypadaly, ale chce to trošku i jakoby nějaký rozvoj a investice do toho, do té přeměny, takže za mě tak. Určitě. Můžu se zeptat, co se týče toho, jak jsi říkala, že se musí mluvit s lidma. Plánujete nějaké sociologické šetření, nějaké dotazníky nebo rozhovory? Jak to děláte? No třeba v rámci právě toho sadu Milady Horákové, tak tam už teď probíhá participace s občany. Jednak byl online dotazník, kde se mohli všichni jakoby vyjádřit. Pak vlastně naši kolegové byli dokonce přímo v parku, kde zjišťovali, ptali se lidí, co jim tam chybí, co se jim tam nelíbí. Bylo veřejné projednávání. To samé vlastně chystáme teďka v rámci Černé louky, studie nové, nebo tam vlastně taky se plánuje veřejné projednávání. Snažíme se mluvit i s těmi jednotlivými stakeholdery v tom území, kteří tam jsou. Takže je to určitě základ a to by mělo samozřejmě být součástí každého plánování. Určitě souhlasím, že je to součástí a mělo by to být. Je to dobrá praxe ze zahraničí, která se ne vždycky u nás prosazuje. Můžu se taky zeptat? Možná budu trochu oponovat, ale jako v dobrém. Když se tak zamyslím třeba před 1000 lety, jak tady člověk v tom regionu žil, tak v podstatě žil v té přírodě, ale v té krát to byla přírodně, nepřetvařil si ji nějak parkama a podobně jako umělé. Tak jestli třeba není někdy lepší to nechat té přírodě prostě, ať si s tím poradí sama, než se snažit uměle tam vnucovat nějaké, které třeba podle lidské představy jsou estetické, ale prostě pro ty zvířata a tak dále to jako není úplně prostě to, co by třeba potřebovali oni, jako jo, nebo... Tak já věřím, že jako město je pro lidi, že tady žijeme jako hlavně my lidé a tak si myslím, že lépe se cítíme třeba v těch parcích, které jsou upravené, ale jak říkám, určitě nejsem proto, aby se veškerá příroda jakoby přestavila ve prospěch člověka. Jsou samozřejmě lokality, kde je lepší nechat ten prostor přírodě, ale ve městě si myslím, že je fajn, když ty parky jsou upravené, kde ten člověk se projde prostě v té střížené trávě, může si tam lehnout, nemusí se bát, že chytí klíště. A zároveň ale není problém tam mít i ty přírodě blízké prvky, které poskytnují dostatečný prostor pro zvířata. Jak tady bylo řečeno, jsou to různé úkryty, můžou se nechat třeba kmeny položené na zemi a nechat osídlit dalšími živočichy. Takže ty možnosti tady jsou, zároveň teď, jak jsem říkala, jsou ty trendy takové ty udržitelné, takže se hodně hospodaří s dešťovou vodou, vytváří se různé biotopy vodní, takže myslím si, že v tom městě je prostor jak pro člověka, tak i pro tu přírodu.
ještě na pana ornitologa, když to využiju. Já jsem se chtěl zeptat na havrany. Ano, že vlastně v souvislosti. Jo, že jsem se chtěl zeptat na havrany, pro mě je to takový symbol Ostravy, vždycky od dětství jsou prostě mraky havranů. Ano. A vlastně díky tomu těm směnám globálnímu klimatu jich tady zaletá čím dál méně, protože prostě oni zjistili, že nemusí jak daleko letět z toho Ruska, jako jo, že stačíme těm méně. A jestli třeba za 20 roků tady ještě vůbec havrani budou, s tím postupuje oteplování a změny klimatu a tohle, jestli prostě ten symbol Ostravy jako nezmizí úplně navrátně. Tak třeba je říct, že u nás se vyskytují dvě populace havranů. Jedna hnízdící, ano, kterou se můžeme teď s nima setkat, a jedna tažná, ano. To se milíte. V Hnízdi máme, když zajdete kousek od Mariánského horské 100 metrů, tak tam je třeba platan, na kterém je 15 havraních hnízd, ano. Když jsi byl dokonce přímo na Vítkovickém náměstí, platan, kde byli havrani, ano. V Opavě, tam to znáte, tam je u muzea spousta těch havraních hnízd a tak dále. A i v té Ostravě máme teda místa, kde ty havrani jsou. Ta populace je malá, ale existuje. A ti naši havrani odtahují na zimu vlastně do jižní Evropy, ano. A to, co tady se u nás objeví, většinou tak po 15. říjnu, ano, a je tady do 15. března zhruba, tak to jsou havrani, které jsou ze severní Ukrajiny, z Ruska a přiletají sem vlastně zimovat. Spolu s kavkami, to jsou smíšená hyna, vždycky je skoro polovina kavek, polovina havranu. A máte pravdu v tom, že je jich čím dál méně a jako jeden z důvodů se uvádí právě to, že s tím, jak se postupně otepluje klima, tak oni zůstávají prostě už v Polsku, ano, nebo v jižním Bělorusku, nebo i na té Ukrajině západní a že k nám jim přidatá čím dál méně. Já osobně jsem pomáhal kolegovi z Prahy ty havrany sčítat, ano, protože to se dělá na nocovišti, to nocoviště je tady v Ostravě jedno jediné, kde ti havrani jsou a připadá mi, že ty stavy v posledních 10 letech jsou více méně takové stabilní, že ubývají nějaké procenta ročně, ale není to znatelný úbytek. Že jsou místa, kde ty havrani ubyly daleko více. Třeba s kolegové právě ze střední Moravy, okresy Přerov, Olomouc, Prostějov, říkají, my jsme vždycky viděli tisíce havranů a teď jsem já třeba 2 roky havrana vůbec neviděl. Čili to jsou místa, kde ty havrani ubyly daleko více než tu v Ostravě. Ale to je možná i tím, že ten za té území je kousek dál, jako na té Iktaové trase, takže už tam nedoletěli. No, tak jak říkáte, je to možné. Děkuji za zodpovězení dotazů. Ještě jsou nějaké? Já bych se chtěl zeptat, v posledních letech se objevují studie, které poukazují jako na alarmující úbytek hmyzu. A některá města vím, že na základě těchto studií třeba se snaží o zlepšení managementu nějakých těch travnatých ploch, což zahrnuje nějakou, řekněme, nepravidelnou sečbu nebo nějakou v cyklech určitých výsadbu nějakých původních bylin, travin. Jak je na tom Ostrava tady z tohle pohledu? Protože já vím, že třeba jsem Zavířova a tam to úplně nefunguje. A když se zabývám tak trošku Ostravově o entomologii, tak vím, že třeba jako hodně motýlů tam v posledních 5-6 letech bylo a i přes třeba jako ta sucha se tam v nějakých pravidelných cyklech ta tráva seče a nehledí se vlastně na to, na ty klimatické podmínky aktuální. Prostě se to seče, protože je to nějaký zažitý systém. Jak je na tom Ostrava, nebo jestli je tam nějaký jako posun? Tak posun je, protože třeba z Moravská Ostrava byla právě první, která tady v Komenského sadech směrem na Muglinovské ulici zavedla vlastně nestečené louky. Ano, to je víceméně několik hektarů, možná, že paní architektka o tom ví více, ano, které se nesekly, ano, a které skutečně se projevily okamžitě vzrůstem počtu hmyzu, ano, jako a i druhů, jako to na to myslím, univerzitě dělali nějakou práci dokonce. No a ten trend se pomaličku přelevá i do ostatních obvodů. V Porubě u nás se kusila tráva, já nevím, 8x ročně, ano, to prostě byla tak postavená smlouva, že jakmile tráva bude 10 cm, tak okamžitě vykosit, ano, to už tam není, teďkom se to skutečně kosí, až když ta tráva odkvete a tak dále, jo, i ty byliny, které jsou, a je to okamžitě znát, jo, je tam ten byliny kvetoucí pokryv daleko jiný, než byl před těma 5 rokama ještě, ano, takže ten trend je takový, že je to lepší, no a já sám apeluju na to, aby teda do těch projektů na vylepšování parku byly zahrnuty třeba i ty plodonosné rostliny, dřeviny, to znamená keře, ano, které jednak kvetou a jednak teda přitahují ten hmyz a následně ty ptáky, to je
právě ten hloch na prvním místě, který by uvedl, ano. A doufám, že k tomu ti zodpovědní činitelé budou pomalu přiklánět. Někdy je to těžké, je to běh na dlouhou trať, ale ten trend je asi takový, že to zlepšuje. A já jsem teda 100% pro, protože ten hmyz fakt opravdu alarmujícím způsobem ubyl. Nejvíce to pocítili řidiči, kteří před 20 rokama ještě za 100 km jízdy po dálnici měli na skle tolik hmyzu, že museli zastavit do pumpy a to okno si umyt, protože by jinak neviděli, ano. A dneska přejete 300 km dálnice a vy tam máte dva hmyzy rozplácné. Takže to je takový první dojem, který člověk získá, že asi není v té přírodě něco v pořádku. Jo? Ale říkám, postupně se objevují místa, kde se toho hmyzu objevuje více, jako já příklad dělám v Tezo, tak uvadím příklad, že teda máme tam skutečně veškeré ty zásady, které tady říkám, už uvedené do praxe, včetně toho, že necháváme nějaké zákouti plné kopřiv, prostě ty kopřivy jsou naprosto nezbytné pro všechny druhý baboček téměř, ano, které se tam líhnou a máme o tom samozřejmě natočené videa, dáváme to na hlavní stránku zoo a na Facebook a tak dále, aby to lidi věděli a zahradkáři taky, aby se eventuálně přizpůsobili a nechali ten kout prostě té přírodě, tak jak říkal kolega. Myslím si, že v každém parku, že to není nic proti ničemu, když tady bude já nevím, 20 hektarový park, tak když ten jeden hektar bude ponechaný přírodě. To není nic proti ničemu. Já vím, že budou stížnosti, že tam budou se združovat nějaké živly nebo podobně, nebo tak, ale to se dá vždycky řešit jinak, než tím, že se to prostě vyseče a zůstane tam trávník. Jo? Takže já souhlasím s tím, že parky jsou pro lidi, ano, ale zároveň se nemůžu zbavit dojmu, že parky jsou taky pro přírodu. Já naprosto souhlasím. Měl by to být vždycky nějaký konsenzus najít. Jsou ještě nějaké dotazy? Ano, jistě. Tady kolegyně přes parky, jestli se uvažuje, že ty parky vlastně mají být i pro takové volnočasové aktivity, jestli se uvažuje tady a zvíří ty hřiště Komenského sadu? Tak to vám neřeknu úplně, to nemám tak až takový přehled, kde se co plánuje. Takže to vám neřeknu. Jak říkám, bylo by fajn, když se chystá nějaká proměna, tak už v té počáteční fázi prostě vstoupit do té komunikace s těmi lidmi a ptát se jich, co si přejí. Samozřejmě pak je spoustu limitů, které třeba neumožní některé záměry, že? Ale je to ono trošku psy a parky je taky taková kolize většinou, že? Takže tam je potřeba hledat prostě nějaké vhodné místo, protože ne všude je to vhodné, takže myslím, že Komenského sady jsou dostatečně velké, takže tady by se to místo snad i našlo, ale já osobně nevím teda o žádném záměru. Dobře, pokud už nejsou další dotazy, moc vám děkuji za účast. Já se ještě zeptat na tu knížku, jestli náhodou ji tady neprodáváte asi. To je jakoby osobní kus a jako můžu vám ho prodat klidně, no. Se domluvíme nějak, půjde. Jo, klidně. Tak, dobře, tak jedna knížka prodaná a já zbytku děkuji za pozornost a za to, že jste vůbec přišli a festival dál pokračuje, takže určitě přijďte i na další akce. Děkujeme.